Máte rádi veselý život plný barev? Já ano. Jmenuji se Zita Švandová a dnes vám ukážu 300 let starou chaloupku v Javorníku u Vysokého Mýta. Račte vstoupit. Věřím, že se vám chaloupka líbila a je tady krásný posezení a úžasný majitel nám zajel koupit tyhle krásný chlebíčky a uvařil nám čaj. Takže určitě se těšte, jak tady budete taky takhle sedět a pít čaj na téhle lavičce. Těším se na vás.